Ich freue mich, Sie im Namen des Verbandes Insula Rubia auf Rügen willkommen zu heißen. Jsem velice rád, že vás mohu jménem Insula Regia přivítat na ostrově Rujana. Mein Name ist Hannes Knapp, ich bin der Vorsitzende dieses kleinen Heimatvereins auf Rügen. Já se jmenuji Hans Dieter Knapp a jsem předsedou tohoto sdružení. Sie haben einen weiten Weg aus Tschechien nach Rügen, aber Rügen ist der nächste Strand für Sie, das nächstgelegene Meer. Und früher war Rügen ein beliebtes touristisches Ausflugsziel für Urlauber aus der Tschechei. Máte za sebou dlouhou cestu, ale ostrov Rujana je pro vás vlastně, když se to tak vezme, na vzdálenostně nejbližší, přeci jen nejbližší pláž a nejbližší ostrov a také to v minulosti býval velice oblíbený ostrov, oblíbená turistická destinace pro české turisty. Und es gibt noch eine weit zurückreichende historische Verbindung zwischen Tschechien und Rügen. Darauf komme ich in meinem Einführungsvortrag zurück. A ještě tam existuje jedna hlubší historická vazba mezi Českou republikou a Rujanem, a k tomu já se dostanu později během své přednášky. Ich freue mich, dass Sie in doch so zahlreicher Gruppe sich auf den Weg begeben haben nach Rügen mit Vertretern aus Umweltbehörden, aus Kommunen, aus NGO. Jsem velice rád, že v takovém počtu jste dorazili a zastupujete zde úřady na ochranu životního prostředí, obce a další organizace, neziskové organizace. Insula Rugia ist ein kleiner Verein, der 1990 gegründet worden ist und sich mit dem Schutz und der Entwicklung der Insel Rügen befasst. Insula Rugia je takové malé občanské sdružení, které bylo založeno v roce 1990 na ochranu životního prostředí a vůbec ochranu tedy přírody a ostrova Rujana jako takového. Und da allein ein besonderes Markenzeichen der Kulturlandschaft von Rügen sind, liegt es nahe, dass wir uns als Verein auch mit Alleen beschäftigen. A jelikož aleje jsou takovým významným rysem krajiny na Rujaně, tak samozřejmě je i na snadě, že právě alejemi se zde a jejich ochranou se zde intenzivně zabýváme. Wir sind hier an einem besonderen Ort im Naturerbezentrum Rügen, das von der Deutschen Bundesstiftung Umwelt errichtet worden ist. Nacházíme se nyní v takzvaném přírodním centrum přírodního dědictví Rujana, které bylo iniciováno, založeno nadací, ekologickou nadací na ochranu životního prostředí přírody na Rujaně. Sie werden Gelegenheit haben, dieses in Augenschein zu nehmen und vor allem vom Turm des Baumwipfelpfades einen weiten Überblick über die Küstenlandschaft von Rügen zu haben. Budete mít možnost, zvláště potom z těch kolonů stromů, až půjdeme po té stezce, vidět velký část ostrova a pobřežní úseky tohoto ostrova. Die Deutsche Bundesstiftung Umwelt fördert auch unser gemeinsames Alleenprojekt und durch diese Förderung sind wir überhaupt in der Lage, uns hier zu treffen und gemeinsam über den Schutz und die Entwicklung von Alleen nachzudenken. Ta německá spolková organizace, respektive pardon, ta nadace DBU, mimo jiné právě i financuje tzv. Projekt pro aleje. A právě díky tomu tedy můžeme zde sedět a můžeme si o těch alejích povídat. Stellen Sie mir noch eine persönliche Vorbemerkung. Ještě mi dovolte takovou osobní poznámku. Als ich vor vielen Jahren hier auf Rügen mein Abitur gemacht hatte, war meine erste Auslandsreise in die Tschechoslowakei, in das Riesengebirge. Já když jsem ještě před mnoha lety skládal tady na Rujaně svou maturitu, tak jsem pak uskutečnil první svou zahraniční cestu a ta vedla právě do České republiky a sice do Krušných hor. Das war für mich ein sehr prägendes Erlebnis, dieses Gebirge zu durchwandern.
Byl to velice silný zážitek, když jsem Krkonošemi procházel. Aber ein besonders prägendes Erlebnis war auch das Datum und die Ereignisse des 21. August 1968. Ale také velice výrazným bylo to datum, kdy se to uskutečnilo, toto moje cesta, a sice 21. srpna 1968. Ich hatte keine Krone mehr in der Tasche und musste nach Hause und habe, ohne zu wissen, dass an den Grenzen bereits Panzer standen, den letzten Zug, der über die Grenze fuhr, erreicht. Neměl jsem v kapse ani korunu tehdy, ale musel jsem se vrátit domů a vůbec jsem netušil, že na hranicích už jsou první tanky a naštěstí se mi podařilo chytit ještě poslední vlak, který ještě projel domů. Aber bei unserer Wanderung im Riesengebirge haben wir in Gesprächen die Aufbruchstimmung des Prager Frühlings damals erlebt. My jsme tehdy v těch Krkonoších při tom vandrování po těch horách, při tom cestování vlastně zažili ten pocit toho pražského jara vlastně, nebo ten pocit, který se s tím tehdy vázal, ta atmosféra. Ja, und dann mit Entsetzen und Trauer die Niederschlagung dieser Aufbruchsbewegung erleben müssen. Také jsme samozřejmě zažili to určité zoufalství a vlastně tu porážku vlastně toho hnutí, které se tehdy vlastně začínalo a které bylo vlastně Ich bin später viele Male in Ihrem Land gewesen, verschiedene Landschaften erwandert, mit Kollegen ausgetauscht im Botanischen Institut in Prohonice und konnte 1991 und 92 dann schon beim Bundesumweltministerium die deutsch-tschechischen Umweltkonsultationen begleiten. Já jsem potom samozřejmě do České republiky jezdil, nebo byl jsem tam vícekrát následně, spolupracoval jsem s mnoha kolegy, například v rámci botanického ústavu nebo botanické zahrady vlastně v Průhonicích v roce 1991 a 1992 v rámci ministerstva životního prostředí jsem vedl česko-německé vlastně nějaké konzultace nebo schůze, které měly pomoci ochraně životního prostředí v České republice. Und von daher freue ich mich auch persönlich ganz besonders über unser gemeinsames Projekt. A proto jsem velice rád, že právě na tomto projektu můžu spolupracovat s vámi. Unglücklicherweise muss ich Sie aber nachher gleich verlassen, weil sich die Termine überschneiden und ich eine weitere Veranstaltung 3 Stunden entfernt von hier heute und morgen habe. Bohužel, ale budu muset to vám zároveň opustit hned po té přednášce, kterou zde pronesu teď ráno, protože máme další termíny a nedalo se to všechno jinak skloubit. Wir hatten mit dem Vorstand von Arnika ja bereits ein Treffen auf Rügen vor 1,5 Jahren. My jsme už s představiteli Arniky měli jednání tady na Rujaně asi před rokem a půl. Und ich darf Ihnen hier die Projektleiterin unseres gemeinsamen Projektes vorstellen, Annette Groß, die auch dieses Treffen vorbereitet hat. A já mám nyní to čest vám představit i vedoucí našeho společného projektu. K ní patří Annette Groß, která vlastně je spoluorganizátorkou tohoto meetingu. Und ich bin Annette sehr dankbar, dass Sie trotz der jüngst erfolgten Geburt Ihres Kindes es geschafft hat, diesen Workshop vorzubereiten. Já jsem velice vděčný, že se Annette podařilo připravit tento workshop, i přesto, že má velice malé děťátko doma. Bleibt mir jetzt nur Ihnen einen guten und eindrucksvollen, ergebnisreichen Aufenthalt auf der Insel Rügen zu wünschen. A nezbývá mi teď na závěr té úvodní fáze vám popřát krásné strávení, krásné prožitky na ostrově Rujana. Vielen Dank für Ihr Kommen, vielen Dank für das Interesse am gemeinsamen Thema und einen guten Aufenthalt auf Rügen. Vielen Dank. Moc vám děkuji za to, že jste přijeli a za to, že vůbec máte zájem o to,
jak se to tady u nás rozvíjí. Děkuji. A jenom doplním, že ten společný projekt se jmenuje Nové nástroje pro ochranu alejí. Podrobnosti necháme na speakerech německé stravy z sdružení Insulandia. A úplně na závěr, tedy dnešní den vlastně celý strávíme tady v Centru národního dědictví. Doufám, že jsem to poměrně dobře přeložila. A je přednášek, jak už tady bylo změno, se podíváme i do korun stromu. Takže já vám přeju, se vám tady dneska líbí. A některé další štěrkové vyložení organizační pokyny bychom si pak dovolili s Markétou přednést před posledním příspěvkem, než půjdeme na oběd. Takže bychom vám pak ještě řekli organizační věci. Děkuji, nebudu zdržovat, dám slovo spíš řečníkům odborným. Zu Rügen, eine Insel von sehr bizarrer Gestalt und vielfältiger Kulturlandschaft. Rujana je velice členitý, zajímavý ostrov s krásnou kulturní krajinou. Oft wird Rügen mit den Kreidefelsen gleichgesetzt. Často se dává Rujana do spojitosti s křídovými útesy a skalami na pobřeží. Aber Rügen ist sehr viel mehr als nur die Kreideküste. Ale máme toho tu daleko víc než pouze taková to pobřeží. Doch berühmt geworden durch ein Gemälde von Caspar David Friedrich, Kreidefelsen auf Rügen. Rügen se ale proslavila známým obrazem Caspara Davida Friedricha, křídové útesy na Rügeně. Und der Maler Friedrich und der Regenbogen verbindet Rügen mit Tschechien. A právě jeho duha obraz tedy bylo to malíře Caspara Davida Friedricha spojuje Rojanu s Českou republikou, s Kroměří. Landschaft mit Regenbogen, und zwar Rügenlandschaft. Tady vidíme tedy krajinu s duhou, a je to krajina na Rojaně. Ebenfalls Landschaft mit Regenbogen im Riesengebirge. Tady máme opět krajinu s duhou, ale tentokrát k Kroměřích. Rügen ist sozusagen die Heimat von Friedrich, aber er ist oft im Riesengebirge und böhmischen Mittelgebirge gewesen. Nur zwei Bilder will ich zeigen. Das Riesengebirge, ein Gemälde. Caspar David Friedrich se narodil na Rujaně, ale měl i dobré vztahy s českou krajinou, právě s Krkonoši, kam často cestoval a také pobýval ještě v českém Středohoří často. Und er hat die Klosterruine von Eldena hier aus der Region in diesem Gemälde in das Riesengebirge gesetzt. Ruinu kláštera Eldena zrovna umístil právě do Krkonoš na tomto obraze. Und das böhmische Mittelgebirge mit dem Milleschauer, auch ein bekanntes Bild von Frieden. Také z české Středohoří s Milleschauer, to je také jeden ze známých obrazů. So, aber zurück nach Rügen. 5000 Jahre, das ist die Insel im Überblick. Mit 1000 Quadratkilometern die größte Insel in Deutschland. Und mit 161 Metern über dem Meer. Eine gewaltige Höhenausdehnung. Se svou nadmořskou výškou 161 metrů nad mořem velké rozmezí výškové. Ganz kurz die sieben wichtigsten Landschaftstypen von Rügen, die hier auf der Karte dargestellt sind, aber die Details sind jetzt nicht wichtig. V krátkosti sedm typů krajiny, které zde na Rujaně máme, ale možná detaily teď nebudou důležité, to je jen obecně jakýsi přehled. Rügen ist wie ganz Norddeutschland von den Gletschern der Eiszeiten geformt. Rujana byla stejně jako ostatní část severního Německa formována ledovci. Und Rügen speziell von der Entwicklung der Ostsee und dem ansteigenden Meeresspiegel in der Nacheiszeit. A Rujana potom ještě
k tomu velice výrazně ovlivnila stoupající hladina moře a vůbec tedy to, co se událo tady na pobřeží. Die wichtigsten Landschaftstypen nur im Bild, flache Grundmoränenlandschaften. Jenom v krátkosti ty hlavní krajinné typy, takže jsou to ty ploché morénní krajiny, za prvé první kategorie. Reich gegliederte kuppige Moränenlandschaften. Pak jsou to bohatě členité spíš také morénní krajiny, které ale už mají určité kopcovitá morénní krajina. Enge Durchdringung von Land und Meer in Inseln und Halbinseln und hügeligem Relief der Endmoränen. Pak oblasti, ve kterých se silně prolínají oblasti souše a oblasti moře, různé poloostrovy, poloostrůvky a také ta kopcovitá morénní krajina. Die berühmte Kreideküste, 70 Millionen Jahre alte Meeresablagerungen, die hier an der Oberfläche anstehen. Potom ta křídová pobřežní útesová oblast se 70 Millionen starými sedimenty, které moře vyplavilo. Und schließlich Nährungslandschaften aus Meereslanden, die vom Meer abgelagert worden sind. Mit Dünen und Sandstränden. A potom ještě krajina právě naplavená mořem se svými dunami a písčitými oblastmi. Und feuchte Niederungen mit Moorablagerungen an den flachen Küsten und in Niederungen des Inlandes. A potom ještě mokré, mokřední oblasti s naplavením rašeliny také. Jsou to ploché, tedy pobřežní oblasti. Vor 5000 Jahren war die ganze Insel mit Wald bedeckt. Před 5000 lety byl celý ostrov pokryt lesy. In diesen Wald kamen die ersten neolithischen Ackerbauern und lichteten den Wald. Před 5000 lety dorazili první neolitičtí zemědělci, kteří prosekávali les. Übrigens eine große Zahl von neolithischen Großsteingräbern, Megalithen, zu finden. A na Rojaně také najdeme jednu z největších nalezišť právě megalitů z tehdejší doby. Und in dieser Zeit vor 5000 Jahren setzte der Wandel vom wilden Wald, vom Urwald zur Kulturlandschaft ein. A před těmi 5000 lety právě nastala také ta změna, proměna těch původních lesů, pralesů na kulturní krajinu. Kulturlandschaft ist Wiege und Produkt menschlicher Kultur. Kulturní krajina je vlastně produktem lidské kultury. Sie bietet uns Menschen Nahrung, Wohnung, Arbeitsplatz, Heimat. Nabízí lidem obživu, bydlení a také místo pro jejich práci a samozřejmě domov. Und Kulturlandschaft ist Spiegelbild der Kultur einer Gesellschaft. A kulturní krajina je zároveň zrcadlem, odrazem kultury společnosti. Kulturlandschaft ist durch Nutzung aus Wildnis entstanden und unterliegt fortwährender Veränderung. Kulturní krajina vznikla vlastně z divoké krajiny a podléhá neustálým změnám. Seit etwa 50 Jahren setzte ein grundsätzlicher Paradigmenwechsel, kann man sagen, in der Landnutzung ein. Zhruba před 50 lety došlo k zásadním proměně využívání krajiny. Und heute haben wir agrarindustriellen Produktionsraum anstelle von Kulturlandschaft. A dneska vlastně zde máme takovou zemědělskou agrární krajinu místo oné kulturní krajiny v minulosti. Das sind die Rahmenbedingungen auch für Alleen. A to jsou vlastně rámcové podmínky pro aleje. Kulturlandschaft insgesamt ist heute in einer tiefen, umfassenden Krise. Můžeme říct, že kulturní krajina je dnes v hluboké krizi. Und die Kulturlandschaft der Zukunft wandelt sich möglicherweise zur Energielandschaft, wie auf diesem Bild.
A možná v budoucnosti se kulturní krajina změní v krajinu energetickou. Dieses Bild ist allerdings nicht von Rügen, sondern aus vom Festland Mecklenburg-Vorpommern. Tento obrázek nepochází ovšem z Rojány, za to ve pořízení na pobřeží, na pevnině, pardon, Mecklenburgská Předměpomořanská. So, jetzt zu den Alleen. Alleen sind Teil sowohl des Naturerbes als auch des Kulturerbes einer Landschaft. A nyní konečně k alejím. Ty jsou součástí přírodního a také kulturního dědictví. Die Bäume sind natürlich Natur, sind Lebewesen, aber sie sind gepflanzt und planmäßig angelegt und somit auch Teil des kulturellen Erbes einer Region. Stromy, to jsou samozřejmě živé elementy, ovšem byly plánováně vysazeny lidmi, tedy jsou součástí lidské kultury. Ganz allgemein. Kein legaler Status oder Schutzstatus, sondern als allgemeiner Begriff. Und hier habe ich aufgelistet, was alles zum Kulturerbe dieser Region auf Rügen gehört. Takže je to myšleno naprosto obecně, není to tedy nějaký pojem, který by patřil do zákona služby. A tady máme seznam všeho, co patří tomuto kulturnímu dědictví. Vom gesetzlichen Status unterliegen Alleen in Mecklenburg-Vorpommern dem Schutz als Naturdenkmale oder geschützte Landschaftsbestandteile nach dem Naturschutzgesetz. Z právního hlediska podléhají aleje v Mecklenburgsko-Předním Pomořansku ochraně jakožto vlastně přírodní památky a podléhají také zemskému zákonu na ochranu přírody. Wir sind auf Rügen in der glücklichen Lage, mehrere historische Kartenwerke zu haben. Na Rügen haben wir velké štěstí, že máme mnoho historických map. Drei der schönsten und inhaltreichsten Karten sind hier im Hause groß an der Wand. Ich empfehle dringend, sie sich in Ruhe anzuschauen. Tři z těchto map, které jsou nejkrásnější, informační, nejbohatší, největší, jsou vystaveny přímo v tomto domě a já vám doporučuji, abyste po přednášce se na ně pokoušeli podívat. Es ist die schwedische, sogenannte schwedische Matrikelkarte von 1696. Je to švédská matriční mapa z roku 1694. Rügen war über fast 200 Jahre Teil des schwedischen Königreichs. Rügen war totiž téměř po 200 let součástí švédského království. Daher diese Karte. Die zweite Karte von 1829. Další je z roku 1629. Mit Darstellung der prähistorischen Denkmale, der Megalithe und der bronzezeitlichen Hügelgräber. A ukazuje nám právě starobylé památky, a to jsou ty megality a také hroby z doby bronzové. Und die dritte Karte, auch unten insgesamt, das preußische Urmesstischblatt. A ta třetí, která je zde, tak to je mapa z doby Pruska. Von 1836. Und hier ein Ausschnitt aus diesem Urmesstischblatt, also der ersten vermessenen Karte nach preußischem Muster. Und Sie sehen hier bereits Alleen. Ja. Výřez z té poslední mapy, která je vlastně první zároveň mapou vyměřující tuto oblast. A to, co si zde ukážeme, tak to je alej. Und Sie sehen auf dieser Karte bereits hier die Hauptstraße, die vom Festland über Südrügen führt, über Putbus. Sie sehen aber auch Landwege, die mit Allee-Signatur versehen sind.
ta první linie, kterou ukazoval, tak to je vlastně první silnice spojující ostrov s pevninou. A ty ostatní čáry, to jsou menší zemské silnice, a vy vidíte, že kolem jsou aleje. Also über 200 Jahre alt. Čili mapa stará více než 200 let. Putbus ist ein Ausgangspunkt für die Anlage von Alleen auf Rügen. Město Putbus, které tu vidíme, bylo výchozím bodem pro zasazování a tvorbu alejí na Rujáně. Es ist eine planmäßige Gründung eines Städtchens mit bewusster Landschaftsgestaltung. A toto je právě příklad plánovaného vzniku města s alejemi, čili například ty kulturní krajiny. Sie sehen auf diesem Plan von Putbus, das Schloss, der umgebende Landschaftspark mit Alleen. Ten první tmavý bod, to byl zámek Putbusu, a vy vidíte, že kolem je krajina a všude v ní jsou umístěny aleje. Und Sie sehen, wie Alleen in die freie Landschaft hinausführen. A zároveň vidíte, jak ty aleje jsou vyvedeny do volné krajiny. Alleen verbinden Orte, führen zum Ziel. Aleje jsou vlastně spojující cesty, které vás vedou k jinému cíli. Sie spenden Schatten, wir müssen bedenken, zu dieser Zeit ist man zu Fuß oder zu Pferde gereist. Aleje tehdy dodávali stín. Musíme si představit, že tehdy se cestovalo především pěšky nebo na koni. Und Alleen sind ein Element ganz bewusster ästhetischer Landschaftsgestaltung. Aleje byly naprosto vědomou tvorbou, estetickou tvorbou krajiny, estetickým ovlivňováním krajiny. So über den rein praktischen Nutzen hinaus ein ästhetischer Nutzen. Čili z čistě praktického hlediska se jedná vlastně o estetický prvek. Und von Putbus ging die bewusste Landschaftsgestaltung auf Rügen aus, mit diesem Mann Wilhelm Malte, Fürst zu Putbus, der in dieser Zeit eine bedeutende Rolle auf Rügen gespielt hat. Na obrázku vidíme Wilhelma Malte z Putbusu, zu Putbus. Z tohoto místa z Putbusu se šířil po celém ostrově, po celé Rujáně toto vědomé utváření, kulturní utváření krajiny. Er hat Putbus anlegen lassen und Putbus einschließlich der umgebenden Landschaft ist so etwas wie ein gesamtes Kunstwerk. V podstatě nejenom Putbus samotný, ale i celá krajina kolem něj je něco jako malé umělecké dílo. Es ist eine gelungene Synthese von Architektur und Landschaft. Je to velmi povedená syntéza architektury a krajiny. Und Alleen waren gewissermaßen das Rückgrat dieser bewusst gestalteten Kulturlandschaft. A můžeme říct, že aleje byly něco jako ústředním bodem této kulturní krajiny. Es war ein frühes Beispiel für das, was wir heute als nachhaltige regionale Entwicklung bezeichnen. Čili toto je jeden z nejstarších příkladů takzvaného udržitelného rozvoje krajiny. Es war wirtschaftlich tragfähig auf der Grundlage des großen Landbesitzes. Bylo to z hospodářského hlediska celé pod správou země. Es war sozial in so weit ausgewogen, dass jeder sein Brot, seine Arbeit, sein, wenn auch bescheidenes Auskommen hatte. A bylo to i sociálně vyvážené, tak aby každý si mohl na sebe vydělat, každý si mohl vydělat ten svůj chleba. Es war ökonomisch verträglich. Bylo to také ekologicky zajištěno. Und es war ästhetisch schön. A samozřejmě to bylo esteticky krásné. Nur zwei Bilder aus dem Park und dann einige Beispiele von Alleen aus diesem Park und der Umgebung. Sie sehen die Verbindung von Architektur und ja, Landschaft und Bäumen. Jenom pár obrázků z parku, potom přijdou fotky alejí. Vy tady vidíte ten krásný příklad spojení architektury a přírody. Die vorgefundene Substanz an alten Bäumen beispielsweise ist in die Gestaltung des Parkes einbezogen worden.
Je zajímavé, že ty staré elementy krajiny, jsou tam viděli ty ohromné stromy, byly vlastně zahrnuty do té kulturní krajiny, když se plánovala. Die Gestaltung hat sich an dem Vorgefundenen dieser Landschaft orientiert, am Hügelrelief, an den Restwäldchen und nicht einfach alles abgesägt und neu geplant, sondern das Vorhandene integriert. Bylo to dobře použít, byla to dobře použita původní krajina, původní relief, původní rostliny, když se vytvářela tato kulturní krajina. To znamená, že oni to všechno neposekali, nevyrovnali, ale pracovali s tím, jak ta krajina vypadala předtím. Und diese etwa 700-jährigen Eichen im Park sind die ältesten Bäume auf Rügen. A tyto zhruba 700 let staré duby jsou nejstaršími stromy na Rojáně zároveň. So Alleen trennen die einzelnen Teilräume des Parkes, sind aber auf bestimmte Fixpunkte hin orientiert. Ale je rozdíl vidět jednotlivé části parku a zároveň jsou orientovány na jednotlivé výrazné body, jak jsme viděli ten monument. Moment, co to tam bylo zpátky za stromy, tohleto? Dieses ist eine Rosskastanienallee. Mm-hmm. Dieses ist Winterlinde. Und hier auch Tilia im Herbst. So, aber diese Alleen führen aus dem Park heraus in die freie Landschaft, verbinden die Orte miteinander. Tyto aleje zároveň vedou do otevřené krajiny a propojují jednotlivá města. Und sind aus verschiedenen Baumarten. Hier eine Buchenallee. A rostou tam jednotlivé nebo různé druhy stromů, tady máme například buky. Das Jagdschloss Granitz in einem größeren Waldgebiet auf der Insel gehörte auch zu Putbus. Lovecký zámeček Granitz také patří k Putbusu a je obklopen lesy. Und dort führt eine Allee hin, auf die Sie im Laufe dieses Workshops noch zu sprechen kommen werden. A vede tam aleje, o které budeme v rámci tohoto workshopu ještě hovořit. Vom Turm dieses Schlosses hat man einen fantastischen Rundblick in die umgebende Landschaft. Tohle je pohled z věže, jak vidíte, je uchvatný a jsme tam do všech stran. Und Sie haben hier die Allee, die Gegenstand auch des gemeinsamen Projektes ist, eine Kastanienallee. A my tu vidíme alej, která je součástí společného projektu. Je to kaštanová alej. Und schließlich eine Allee, die Sie sich morgen oder übermorgen ansehen werden, die Muslitzer Allee, eine über 200 Jahre alte Rotbuchenallee. Toto je Allee po Muslitzer, kterou uvidíme zítra v našem programu, a je to opět přes 200 let stará Allee Buková Allee. Das Straßenpflaster ist noch im Originalzustand von 1830 aus Steinen, aus Feldsteinen der Moränen gepflastert per Hand. Ta cesta, kterou tam vidíte, je ještě originální, zhruba z roku 1630. Und die alten Buchen sind in Teilen noch als eindrucksvolle Baumgestalten erhalten. A ty staré buky tam byly ponechány ve své původní impozantní podobě. So, doch nun zum nächsten Punkt, Alleen unter Druck. Dazu nur wenige Beispiele. Täglich werden Alleebäume umgesägt, aus verschiedenen Gründen, aus Verkehrssicherung, ein besonderes Thema in Deutschland. Nyní tady další bod, to znamená aleje pod tlakem. Denně jsme svědky toho, že se stromy porážejí. Z nejrůznějších důvodů může to být kvůli zajištění bezpečnosti dopravy. Es wirkt ein ganzer Komplex von Stress und Schadfaktoren auf Alleebäume ein. Je to celý komplex faktorů, které způsobují ten stres, ten nátlak na aleje a jejich škody.
Das ist Ihnen alles selber bekannt, nur ganz kurz an zwei Beispielen angerissen. To všechno velmi dobře známe, ukážeme si blíž krátce jenom dva příklady. Tausalz im Winter, das Herstellen des Normprofiles mit Absägen von Ästen, Wurzelschädigung durch Straßenverbreiterung und Erdarbeiten und von außen der Einfluss von Pestiziden, von Bodenverdichtung der Agroindustrie. Tady jenom pár pojmů, které způsobují ty škody, je posypová sůl v zimě, prořezávání toho průjezdného profilu, poškozování stromu, jsou to nejrůznější vlivy zvenčí, jako například pesticidy. Aber das Hauptproblem, der Straßenausbau, die Versiegelung von Alleen, die unter ganz anderen Umständen angelegt worden sind. Ale největším problémem jednoznačně je výstavba dalších silnic a vlastně aleje se tím dostávají do úplně jiné situace, než jaké byly v minulosti. Die allgemeine Mobilität in unserer Gesellschaft fordert ihren Preis und ein Preis sind die Alleen. Mobilita, která panuje všeobecně v našem světě, si žádá svoji cenu a týká se to bohužel alejí. Der Fortschritt, das sind alles Bilder, aktuelle Bilder von Rügen. Toto vše jsou aktuální záběry z Rojány. Der Fortschritt rollt. Vidíme, že pokrok nezastavíme. Man fragt sich manchmal nur, wohin er denn rollt. Otázka je, kam ten pokrok až dospěje. Aber als kleiner Trost, solche Baumaßnahmen erfordern in Deutschland Ausgleich und Ersatz. Dafür ist an anderer Stelle ökologischer Ersatz zu leisten, unter anderem durch Pflanzen von neuen Alleen. Malá útěcha v této neutěšené situaci, kdy se dostaví ulice, je to, že máme tu zákon, aby při porážení alejí a při stavbách byly aleje a jednotlivé stromy kompenzovány a nahrazovány na jiných místech, aby vznikaly nové aleje. So, aber ich will Sie nicht mit diesem Bild hier sitzen lassen, sondern zum Abschluss doch noch ein optimistischer Blick in die Zukunft. Já ale nechci, aby vám v hlavách jako poslední zůstal tento neutěšený obrázek. My se místo toho podíváme na výhled do budoucna a dáme si trochu naděje. Ein optimistischer Ansatz mit diesen Problemen umzugehen ist das Konzept der UNESCO-Biosphärenreservate. Jedním z pozitivních a nadějných bodů a požadavků pro budoucnost alejí je zákon UNESCO nebo návrh UNESCO na biosférické rezervace. Der südöstliche Teil von Rügen ist seit 1990 Biosphärenreservat. Jihovýchodní část Rojány je od roku 1990 rezervací. Und das die Verwaltung des Biosphärenreservates engagiert sich in besonderem Maße für Rekonstruktion und Pflege von Alleen. A správa této biosférické rezervace se také stará o aleje a o jejich rekonstrukci. In Verbindung mit den Aktivitäten des Landkreises, des früheren Landkreises Rügen, jetzigen Landkreises Vorpommern-Rügen. A navíc spolupracuje se zemským okresem, bývalým okresem Rujana, dnes je to okres Přední Pomořansko. Darüber werden Sie im Beitrag von Dr. Noack Näheres noch hören. Blížší informace o tom uslyšíte v příspěvku doktora Noacka. Dr. Noack war Leiter des Umweltamtes beim Landkreis Rügen. Dr. Noack byl vedoucím bodu pro životní prostředí u tohoto okresního, tohoto federzemské zprávy. Hat sich in dieser Zeit sehr intensiv auch mit dem Alleenbestand, mit der Alleenerneuerung auf Rügen befasst. Zabývá se velmi intenzivně s porostem alejovým. Er ist jetzt zwar pensioniert, aber
im Vorstand von Insula Rugia und hier weiterhin aktiv an diesem Thema. Dnes už je sice v důchodu, ale v předsednictvu onoho společenství Insula Rugia se dále zabývá tímto tématem a mnoho dělá pro Alie. Wir sind ein dreiköpfiger Projektbeirat für das gemeinsame Alleenprojekt. My vlastně tvoříme takový tříčlenný tým, takový poradní orgán v tomto projektu věnovaném Alleen. Mit Dr. Noack, mit Herrn Lehmann vom Umweltministerium Mecklenburg-Vorpommern. Er kommt heute Mittag und wird Sie weiter begleiten. Spolu s doktorem Noackem je tam ještě doktor Lehmann, který je z Ministerstva pro životní prostředí a bude hovořit odpoledne k nám. Und der dritte im Beirat bin ich selber. A třetí v tomto poradním orgánu jsem tedy já. Das Konzept der Biosphärenreservate verbindet Tradition und Moderne, integriert Bewahrenswertes und entwickelt Neues. Projekt biosférických rezervací spojuje v sobě starobylé prvky s moderními a snaží se zachovat to, co je cenné zachovat. Und ist von daher ein sehr geeignetes Instrument, Konzept auch zur Pflege und Entwicklung von Alleen. A proto je to velmi vhodný nástroj na péči o aleje. Kurz fünf Gedanken, was für eine erfolgreiche Erhaltung und Entwicklung von Alleen nötig ist. Pět bodů, co je důležité pro zachování a rozvoj alejí. Erstens, wir brauchen eine Lobby und müssen permanent Lobby für Alleebäume und Alleen entwickeln. Potřebujeme Lobby. Neustále musíme lobovat za rozvoj a udržení alejí. Zweitens, die Verantwortung von staatlichen und kommunalen Institutionen, die zuständig sind für Alleen, stärken. Sie brauchen Unterstützung. Musíme posilovat obecní komunální úřady, potřebují naši podporu. Normabweichungen zulassen. Das heißt, es muss möglich sein, an alten Alleen von der vorgeschriebenen Norm von Straßenbreite oder Lichtraumprofil auch abweichen zu dürfen. Musíme se snažit o odchylky z norem. V případě především starých alejí, co se týče jednotlivých stromů, co se týče toho průjezdného průřezu, musí být možné tam učinit výjimky z norem. Verkehrslenkende Maßnahmen bieten Potenzial, Alleen zu schonen. Potenciál na záchranu a samozřejmě udržení alejí v pořádku je i to odvést z nich dopravu. Odvést dopravu jinými směry, nevést je tou alejí. Es muss nicht sein, dass sich doppelstockige Busse durch enge Alleen quetschen. Die können und müssen einen anderen Weg nehmen, um Alleen zu schonen. Není možné, aby těmi úzkými, vysokými aleji projížděly dvoupatrové autobusy. Musí tu být možnost, aby ty autobusy měly nudy. Und schließlich, es muss kommen, wenn wir Alleen auch in Zukunft haben wollen, müssen sie konsequent nachgepflanzt werden. Jestliže chceme, abychom tu měli aleje i do budoucna, musíme je neustále znova vysazovat. Das nur in Stichpunkten fünf kurze Gedanken. To bylo jenom v krátkosti pár myšlenek. Zum Abschluss noch ein Gedanke. Alleen gaben früher Orientierung, führten Reisende sicher ans Ziel. Wir sollten Alleen auch heute als Wegweiser begreifen. Na závěr ještě pár poznámek. Aleje sloužily v minulosti jako orientační bod, který měl dovést poutníky s jistotou k jejich cíli. A pro nás je důležité, abychom aleje zachovali jakožto takovéhle ukazatele i pro budoucnost. Lassen wir uns von den Alleen den Weg weisen zu verantwortungsvollem Umgang mit Bäumen, mit Natur überhaupt und auch mit uns selbst.
Nechme aleje, aby nám ukázali cestu, jak zodpovědně zacházet se stromy a vůbec s přírodou a také s námi samotnými. Lassen wir uns von Alleen auch zur Bedächtigkeit, zum Verweilen und zur Wiederentdeckung der Langsamkeit in einer Zeit hektischer Hochgeschwindigkeit einladen. Nechme se díky Alleen pozvat na chvilku takovému přemýšlení, usebrání a zpomalení, obzvláště v dnešní velmi hektické době, kdy vše plyne neuvěřitelně velkou rychlostí. Ich muss jetzt selber zwar in Hochgeschwindigkeit Sie verlassen, danke Ihnen aber für Ihre Aufmerksamkeit und stehe natürlich für Fragen noch zur Verfügung. Já vás teď bohužel musím také urychleně opustit, ale mnohokrát vám děkuji za pozornost a pokud máte nějaké otázky, obrátíte se. Prosím vás, žádný urychlení, je to odborný, prosím vás, ale jdou z jedné strany do silnice, z jedné strany do zemědělské krajiny. Čili použití Praxinus fastigiata, Quercus fastigiata, Tilia fastigiata, zdali by pan profesor to použil do alejí. Also es geht darum, dass die Alleen von einer Seite in die Straßen eingreifen, von der anderen Seite in Felder. Ja. Werden Sie diese Begriffe, die Herr Kollege jetzt verwandte, für die Alleen nutzen, ja oder nein? Bisher nicht. Diese schmalkronigen Fastigiata-Formen sind früher mit den Säulenpappeln genutzt worden, aber von Pückler, ein berühmter Landschaftsgestalter, gibt es den Ausspruch, dass nicht so langweilig sei wie die regelmäßigen Alleen aus den schlanken italienischen Pappeln. Takže doposud ne, používali se tam místo toho topoly, sloupové topoly, nevím, jestli... Populus nigra italica. Tak, jestli je to ten správný termín. Ale ovšem od významného krajinářského, od doby významného krajinářského architekta Pikela se to vlastně přestalo takto používat. Přišlo jim to trochu humorné mít tyhle vysoké topoly po stranách silnic. Aber diese Fastigiata-Formen, die er erwähnt, sind als Solitäre in Landschaftsparks genutzt und gepflanzt, aber als Alleen, zumindest auf Rügen, mir nicht bekannt. Tyto stromy se používají pouze jako solitérní stromy v parcích, ale na Rujáně už ji nenajdeme v žádné aleji. Já bych to možná ještě takhle doplnila, tohle byl výklad, řekla bych, z hlediska krajinářského a historického. Možná pana Málka odkážu na třetí den, kdy s náma bude ještě pan Hibner, to je krajinný architekt a dendrolog, a můžete se ho znovu zeptat a dostane se vám možná opět z trochu jiného pohledu na tuto otázku. Já se můžu zeptat na to, jak jste mluvil o těch náhradních výsadbách, když se odkácí strom v aleji, že se musí vysadit ten náhradní strom, tak jestli to platí pro celé Německo nebo jenom tady pro okres třeba, potom jestli se vysazuje jednak u jedné ten poměr, a ještě, co jsem to chtěla, to třetí teď nevím. Also diese Frage richtet sich an Ersatz und Nachanpflanzung, ob es für das ganze Deutschland, also bundesweit, so geregelt ist oder nur für bestimmte Bundesländer gültig ist und in welchen und ob es die Bäume immer eins zu eins ersetzt und nachanpflanzt werden. Und ob es nur für die Alleen gültig ist oder ganz im Allgemeinen für alle Bäume. Also, Bundesalleen sind keine bundesweite Regelung, sondern es ist von Land zu Land verschieden. Bohužel to neplatí po celém Německu, ale je to jiné v každé spolkové zemi. Bundesstraßen und Autobahnen werden vom Bund verwaltet und gebaut,
aber all denen sind Angelegenheit der einzelnen Länder oder Kommunen. Dálnice a spolkové silnice, které vlastně odpovídají našim rychlostním silnicím, spravuje Německo jakožto země, jakožto celý svaz. Ovšem, aleje jsou ve správě jednotlivých spolkových zemí, po případě obcí. Bundesweit wird das Thema vor allem von Naturschutzverbänden bewegt, über länderübergreifend. Na úrovni celého svazu se téma alej, se tématem, tedy alejemi, zabývají jednotlivé spolky, které se ho snaží přenést opět na tu úroveň jednotlivých spolkových zemí. Und beide großen Mitglieder Umweltverbände in Deutschland, der BUND und der NABU, befassen sich mit dem Thema Alleen in Deutschland insgesamt. Jsou tu dva největší svazy na úrovni celého Německa, které se zabývají tématem alejí, a to je takzvaný Bund, čili ekologická organizace BUND, a potom je to NABU. Und auch das Bundesumweltministerium hat vor einigen Jahren allerdings lediglich eine Kampagne bundesweit veranstaltet, um das Thema ins öffentliche Bewusstsein zu bringen. Musím ještě říct, že Spolkové ministerstvo životního prostředí zahájilo také před pár lety kampaň, kde chtěli upozornit na téma alejí. Zum Thema Alleen ist vom BUND vor allem der Landesverband Mecklenburg-Vorpommern sehr aktiv. Velmi aktivní z hlediska právě toho Bundu je hlavně spolková země Mecklenburgsko-Přední Pomořansko. Ich freue mich, dass Katharina Brückmann vom BUND Mecklenburg-Vorpommern hier bei uns ist und den Workshop mit gestaltet. Sie ist dann auch gleich die nächste mit einem Vortrag. Velmi mě těší, že je tady s námi také Katharina Brückner, právě Brückmann, z Bundu, která pomáhala sestavit dohromady tento program a bude k nám jako další hovořit. Zum Thema Ersatz. Es ist nicht 1:1, sondern gibt sehr komplizierte Berechnungsschlüssel, wie viel für einen Baum bestimmter Größe, bestimmter Art, bestimmten Alters als Ersatz zu leisten ist. K vaší otázce, jestli ta náhrada probíhá jedna ku jedné, to se nedá takhle snadno říci. Existuje celý komplikovaný klíč k určování této náhrady a ten je závislý na tom, jak je ten strom velký, jak je vysoký, jak je starý a jak je druh stromu. Und das gilt nicht nur für Alleebäume, sondern für Bäume im Siedlungsbereich überhaupt, nicht im Wald, und für Eingriffe in Natur und Landschaft. A netýká se to jenom stromů v alejích, ale týká se to stromů obecně, ale to v osídlených oblastech, takže nikoliv v lesích, a týká se to také zásahu do těchto stromů.